Jo, teď nás přejede Tator. Já vás vítám u dalšího Bitbike videa. Dneska teda je docela zima, no. Začíná foukat vítr, tak doufám, že mě to nesfoukne. Ale no tak. První louže a nahodím si celou nohu. Jo, teď nás přejede Tator. Tady trhají stromy. Ježiš, aby na nás nestrhli nějaký strom ještě. Tam trhají stromy. O ne. Jo, počka, tam vlastně nepotřebujeme. Potřebujeme tudy. A tady je provoz dneska teda.
Mě úplně brzdí ten vítr, nemůžu jet. Ne, můžu. Liška, tam byla liška. To jsem prvně viděla lišku snad takhle po cestě, na cestě. Lištička, no, nini. Tak jo, tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud je, určitě nezapomeňte dát like, pokud jste nedali, dejte odběr dole pod videem a uvidíme se u dalšího videa. Čau! Getting money, I'm a spaz out. Drive a Rari with the ass out. Drive a Rari with no tags now. Diamond braces, so you mad now? Look just like me, I'm your dad now. Big guns, I won't back down. Getting money, I'm a spaz out. Drive a Rari with